Medvěd unatý. Velký medvěd unatý, co má koži napatý, zabouchl na chaloupku a ptá se. A z budky se ozvalo. Já, myška hrabálka, Ješek já zajíček ušáček. Já vekrtačka. Já ježiček bodlinka. A zvířátka se ptala. Já. Uška. A zvířátka se ptá. A kdo jsi ty? Kožich mám až na paty. Můžu bydlet? Ne, až to není místo. A ty jsi takový veliký. A myslíte? Utíkejte, zvířátka. Utíkejte. A medvěd teda nakonec asi bydlel sám, ten rozbouraný chaloupce. Ovšem na konci tam toho dvořiště byl zvonek, pohádky je konec. Pojďte se podívat. A teď, aby si maminky věděli, Míšo, žabičko, že mají svát.